Men ça, il est heureux qui clopent. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. Takže čau, jako bylo lidi, já jsem Luket, nás u dalšího streamu zase zde na Twitchi. Omlouvám se za menší zpoždění, tak hodinový, ale musel jsem si downgradovat ETSka, aby mi fungoval tracker z MP. Tak. Why are you still in the VIP pockets? Hej. Můžeme se na ní. Hej, pojď se pozřel na můj stream, prosím tě, tak můžu. Já streamuju. Taky problém. No a? No, já se přibližím k Reaperovi a víš, až ne, počkám, ale to on je zkušený, ty to pravěš. Bre, ale to se len tak bojím, že to prostě nezvládám a proto musím čakat. A nakonec se nedostanem. To dostanem. A posílám se ještě víc.
akcent a potom skočiť v právnom bloku. Potom byť v správnom bloku a ísť s tým dať 1-1. A to nezvládnem, to sa bojí. Make me move. Tak, dneska zase jsou ETS-ka. Tak, dáme si Simulation 2. Join server. Pokračuje adverze. Počkej, 16.4.19.4.2020. Ne! Aho. Ne! Čo? Já nebudu načítat uloženou pozici ze 4.3. To jste se zbláznili, Alt F4. No, Matuš, pozeraj na stream, prosím tě. Já se jdu totiž to posrát. Ale se prosím si robím atmosféru, takže modré látky. Tak. Ale nie som pripravený. Pozeraš som ten stream, Matu? Prečo to tu robí? Ako ty nevieš, čo to sú pre mňa za pocity? Ja! To je to nevážne! To ste sa... Ja nebudu! Ja nebudu musím robiť taktiku, keď som čo od Aurory, proste Rush Aurora. Nie, vieš čo, robím veľmi ľahkú taktiku. Takzvaná taktika? Goodbye! Ne. Nemôžem rašť teraz končiť. Ja som sa zašokoval, že na najhoršiu grafiku... Dobře. Nebudu. Ja nebudu načítať... uloženou pozici ze 4.3. A čo hovoríš? Ale ETS-ka. Ale čo hovoríš? O ETS-ka? No, všechny ty automaticky uložené pozice, co jsem tady teďka v dubnu dělal, jsou nekompatibilní s tím multiplayerem. Takže jsem úplně zbytečně downgradoval, protože stejně... já jsem klidnej. Já jsem naprosto klidný. Nemám na výběr. To je kolik budu mít pro... 16 000! Úroveň 2! Já už je úroveň 7. No to mě potěžku. Já se na to vykašlu. Nabídka zakázek. Nejdražší za 5 000 a... Já se na to vykašlu!
Já už jel z 80 něco tisíc, já se na to... proč to jim na zelenou? Haló? Ano. No proto, už jsem se řekl, že tam nikdo není. Proč tam jsou dvě na semafory hned? Tři! Děláš si ze mě srandu, kdo designoval tohle město? Kdo? Designoval Norimberg. Já chci potkat toho týpka, co designoval ten Norimberg a jednu mu vrazit. Proč dal čtyři semafory hnedka po sobě? To když je najednou zelená a pak na dalším je červená. Já si přemýšlím.
priblíži do prdele, lebo... Já si přijdu na modpack. Jak bude tuto zakázku, než přijde Delínek, teda pokud přijde. Když by to se přiblížilo, asi by jsem umrl. A teraz se zabr to, že musím jít normálně teraz do Crackfieldu. Crackfield? Mhm. Jedu stovkou! A víš jo, co se děje, když si jedím pohár? Jedu 110. Jedu 110 km za hodinu. No to mi to fakt vlastně pozerá, ale jednoducho já to nedám. Jedem bez rukou. 110 km za hodinu. A to jsem někde vonku, když jsem vonku, tak to lívám, když jsem v pěšku, tak to jsem. Jsem to vypol v pejska. Jo. Tak to, já mám si to hry fakt jako taký strach. Já jsem to prehnal. Ne, jo, já jsem nejdi, že to hraješ přes Nomisov, Nomisův účet. Jo, hrám. A to odpůjde... Nebo to hrát se spal. Nomis je zadokonaný. Takže chlapci, já musím jít teraz do Grand Reef. A víte, proč s tím mám taký problém? No. Já už jsem debil. Ľahké vysvětlení. No, ľahké vysvětlení. Mhm. Víš čo, robíme ještě poslední vec. Ale to je to pravda. Já si to uložím. Hej, jako, je to úplně na každém rohu, já se strašně tejto hry bojím a já absolutně nechápem, proč až tolko. Prosíš, what the fuck? It's just game. Jo, it's just game, but I'm fucking scared. It just works. Oh no. Máme ten aerogel. A každý dobře ví, že potřebujeme dva. Víte, co znamená? Co mám v rytě? A víte, co to znamená? Že musím jít do Grand Reefu. A víte, co to znamená? Že se mi tam fakt jít, ale fakt jako fakt ne. Lebo to je hluboká kokos. A je to hluboká kokos. Jako spars. Hej, já mám takovou bajmu, kterou zvládám. Takže... Jen mushroom bajmu v pohodě, duny v prdeli. To tu Seatrade spev, to je také, že jako viac menej. Sparse Reef tiež viac menej. Potom tie základné biomy, tak ako sú v pohode. Samozrejme, okrem toho tých hneď vedľa Aurory, to nie. Grand Reef prdili, jako fakt mám rád Grand Reef. Už děláš pyramidku, Axane? Ty jsi rymáš? Jo? Nerandom na ten stream. Preručte mu pyramidu! Pozdě. Koho? Koho má? 6. Já jsem mal 10. On měl 13. Do rytí! Tak já musím na 14. Ježiš, já nechápám, proč se ty hry tak bojím, jednoducho. Do prdela, však to je len hra. Jednoducho, nepovedal bych, kdyby to byla realita. Virtuálně. Alebo kdyby to byla i priam realita. No to bych to zase potřeba trošku jel. Ty už to máš na VR-ko. Na VR-ku? Hej, ty si se moc nemůžu donutit k domu. Hej, ale ti povím jednu věc. To se fakt nevypláta, to v návko si vím zahrať. Pri tom by som skladoval sa prvé 3 sekundy hrania. Ja by som doslova bol súlený, sedel na boku toho posratého lifepolu a nikdy z neho nevyšiel. Ani na tú posratú streku.
Nejradši bych to hrál s tebou. Hej, ale víš, jo, kdybychom to reálně mohli hrát spolu, tak já bych se nebál. Je prostě by nemal důvod. Co bys kam strkal? Co bys do koho strkal? Bambus a dakam. No, já musím jít za to posrat toho Grandrýho pryč. Já, počkej, to je raz bývám tu. Ne, já bývám tu. Kde bývám? Tu bývám. Kdo nemá 12? Jak nemá 12? Se tě nechápu tvojí pointu. Ne, máš to svý kopku. To já jsem posunutý, jako já nechápu. On chce strkat jen bambus. Hej chlapci, jako nemá nikdo pro mě jako nápad, jak se zbavit tejto sračku jednej fobii, lebo je mám fakt dělat sebo, to je skvělá hra, ale... Halo. Jednoducho, když to bylo v tom crash fieldě, tak to hlavě tam jsem zvládal, jako leviatánní město, takzvaný. Já nezvládám prostě tu atmosféru toho, že okolo sebe nic nevidím. A to, že jsem najděl tu auru, kdyby si prostě nechal auru rozmíznout, tak se nebojím. Teď jsem si všiml, že mi na web, že mi na webce jde vidět pedokní. Aj. Co teraz? On ten nahlas je. Niko, já se holit nebudu, já jsem se zařekl, že do konce pandemie se holit nebudu. Já jsem si hovoril o tom skrání, co by skrát. Ne, že já zase leftnu server. Ne, ty jsi zaslouchal tomu. Je to trošku vidět. Jak se jednoducho můžu tak... Tohle nikdy nedělejte. Hele, já jsem nenaboural. Tady. Takhle. Vedu knír. Oh, už vidíš, jak se ne? A to je tak zpět do knír, že to už dělám větší. Počítám, že to KQV znamená, že to vidíš. Tak zase alt tabnu. Game. Salzburg. Tak co, vidíš ho? Jako když se koukáš jenom na tu webku, tak je trošku vidět, hlavně tady tato část. A
Pak prý, že není vidět. For somebody, I'm looking for somebody. Já jsem Pepeka. Odpovaž se to klipnout. Kaž poškození. Jejda! Poškozeně. Aha. To udělá já. Vůbec si má nějaké bez havárky? Co? Jsi má nějaké bez havárky? Jo. Kolko? To já nevím, já to nepočítám. Kolik si mám za várkou? Nikam já to nepočítám. A teďka jdu jakoby nový začátek, protože všechno, co jsem teďka v poslední době udělal na začátek, už se nebudou. Protože všechno, co jsem udělal v posledních streamech, bylo na té nejnovější verzi a tím pádem je to nekompatibilní s tady tou verzi, na kterou funguje Trackers MP. Myslíš, že je možné se ti nedarit, lebo jsi dehydrovaný a potřebuješ se napít? Ne. A možná to jsem vyskúšat. Možná to ti bude darit, keď využijeme to trošku... Pozdě! Jak? Počkej. 289 510 hodin? To kde nabralo? Ta hra je nějak rozbitá. Já to nepoznu. Ta hra je broken. No za tuto zakázku mám nula. Ale kdy vzali těch 289 510 hodin. Jestli to bylo kvůli tomu, že jsem altabnul? A to ne, to by nemělo dělat problém. Máš kvůli tomu sejmu. To si nemyslím, protože já jsem tu zakázku začal hnedka, jak jsem načetl ten save, tak nebyla žádná zakázka začatá. Takže tím to být asi nemůže, nevím prostě. Náklad prázdná nádrž. Čičo, budeš se tu dlouho pohybovat? Víš co, já tě chytím. Tak tě nechytím. Jsem tu. Peťko. Přijel jsem pozdě, ocelí. Já hormoniš. Nech si pozdrav ten klip, co jsem tam dával. Peťo, já pošlu pěně na Discord. Aksane, ty jsi to přepočítal? Jo. Ano, majster. Dobrá. Nerobila chyba jako pyramidu, prosím. Ne, nerobil žádný boh pyramidy, neboj. Nerobila boh pyramidy. A spožděním. Prostě jsem přijel trošku pozdě.
Jak má to? O celých 289, o celých 33 roků později. Jsem to první den, jsem to na prvých 30 rokov, odpuště mi. Proč můžu být nos? Jaký je ready? Teď nechápu, co máš na mysli pod pojmem ready. Neznám. Ježiši, jedeš proti směru. No tak já jsem se zabloudil z několika hodin na 33 let. Ale představ si, že si něco objednáš a přijde ti to po 33 letech. Když nemáš ani 33 let, tak jak ti to mohlo přijít? To jsi s tom se objednal? Prvně rodin jsem si všel objednal, chlapci. Ježiši! V katalogu vyberal. Tak. Ano. Já len vidím ten... Ahoj. Neprestaň, já... Čeho mám přestat? Nevím, hovno. Hovno. Paragraf. Já jsem papahra, a ne paragraf. Co bys nechtěl? Já tam nenahodil blik. Tohle klipněte. Já jsem jako blbec najel do mantinelu a dopadl jsem na všechny 4 kola. Tři klipy. Najednou z jednoho klipu jsou tři. Pět diváků.
To je pěkná věc. No to je by 69. Dělej vlaku. Víš, tak procházíš vlakem? Ne, čekal jsem k přejezdu. Musím ho narazit. Pět lidí, plok? Já místo Dčka zmačkal barevné signály. Stanterino, díky za klip. Mám udělat další stand? Ne, nebudu. Myslím, že z toho. Vůbec jsem nejel stovkou. Našel jsem výraz pro tu pobiju, kterou mám. Jsem na hodinu fobie. Já myslel kalorisofobie. Ne. To má druhá fobie. Keď som to na Spotifyko a nie prvý artista, je tam proste toho tu Clarita. Ak som sa ptá, co je to klarisofóbie? Nič. Skôr subnautikofóbie je dobrá. Ty seš na moje diváky zlý. To musím nebo vyjadrovať. Ukazujem každému, aby sa tomu vyjadroval. Já zapomněl zapnout blinker. To je žlutá, dobrý. Na Discordu pingnu. Snad je to důležitý, doufám, že je to důležitý. Jinak nikoho zase. Protože takhle... Můžeme jako, ten režim streamovaný, čo? Jo, ale já vidím, mě se tam u toho Discordu objeví jednička. Samnotokofobie je vlastně thalasofobie. Fobie z hluboké vody. Ne? Počkej, děkujem. Počkej, že jste halofobie z hluboké vody? A v tom případě ano, ale nepočkej, já nemám strach z hluboké vody. Já mám prostě strach z
tam si kombinuje to. Ten debil, ne, jeden, zasněženej. Na co říká? Ten multiplayer, ne? Jop. Nic se nerobil. Jsem to potichu? Are you here? Ty mu, ty hráš multiplayer? Sorry, že jsem si jde rajdu. Jo. No, ale tě počujem. Aha. Tak ale ty fakt, sorry, teď se ptám, ty... Fakt máš jako, že multiplayer hraje? Jo. Hej, ale jedna věc, počkej, ta losu to je úplně hluboký vod. Jako ano, to je jedna věc, aj tu mám viac menej. Ale okay. Potom si skočí zobrať to, že ja mám, tam sa mieša to, že fakt nemám rád byl v proste také lodine, ktoré môže vidieť zo spodku. A proste Aurora mi bol to je fakt nebaví, ale... Potom se tam kom... No, ke... Je to také... No, tak už se bych vejkný. Pane, já jsem se tím hrůzlo, který... Je tu fotku úplně perfektní z Eurozáku. Nebo já jsem taky nerozuměl. Osrauna. To mnou není. Ježiši! Já vždycky autabnu a pak poškodí se mi taháč. Protože ono jede sám. Pokuta za jízdu v protisměru, kde? Já hledám euro trochu obrázky, akorát já nemůžu najet. Já nemůžu najít své euro trochu. Kde je mám? Dobro tak, dary, dokumenty. Tak, je screenshot. Má to, že nebe velké rádu takovým rainbowkou. Ej, tak čekej. A já aspoň vám kokonátka to ukážu jednu fotku. Na to nepřijel bych. Ne, já jsem nepovrám. Číča. Načítává se, tam není rada. Dá aspoň v hry je. Mně tak je tam rada. Dej se na 5 lidí, čekám. A ty kde? Já. Vidíš to? Fotku? A ty se nemůžu to fotka. Tam si poslou. Ale znáš foto. No, jedeme. Tak hádejte, o kolik hodin pojedu, si jdu později teď. Na tu krásnou fotečku. Já nevím, já nemůžu vkládat věci do Discordu. Znalo kvůli tomu, že... Dobá, že nemá dost vysoký rank. Můžu se za to prvně můžu vkládat fotky do Discordu. Já si nemám moc velký rajná to. Jo. Já vím, že jo, ale i up to. Tak čekaj, tak já ti to posunu na Discord. Ne, já nemůžu vkládat. Ty nepřijímáš o to? Vrátky. Já můžu poslat, jak to? Čas se napít, blukety. Už jsem pil dvakrát. Je, no, teď pěkně ti děkuju, To vidíš. Já nepozorám, takže nemáš nic klikovat. To bylo kvůli tobě. Aspoň pro mě. Proč jak se napít? Opovaž se. Za volantem se nepije.
Możesz kiedyś, jako? Můžeš, když jako v škole. Tu už někdy těme streamovat. Můžeš na to zákaz slova jelo. Já tam dám, napíšem tam, že Joe Mama, pojď Joe Mama, víš? Okay. Joe Mama. A tobě se, počkej, a... Proč máš tak málo peněz, Bukete? Protože... Protože prostě ty ostatní savey nebyly kompatibilní. Protože byly na nejnovější verzi. A můžeme s tím moc nasrt, ne? Jo, tak sorry. A s tím to... Blue, nechceš se napít? Zavolám, ten se nepije, kde mám? Jednou rukou to zvládnu. Značka! To jste neviděli? Ale trošku jedete chůra značka. Neměla mi stát v cestě. Co? Protože to tady tam postavili silničáři a ne, ona se tam nepostavila. Tady tam postavili silničáři. Co to bylo, bože? Nejedeš 50. Máže, tu nerobíte nějaké ilegálné bůračky? Ej, zvuk je ne dodržuje pravidla. Já jedu jen stovkou. Já napojím. Zavěk, můžeš porušovat pravidla? O. O, ty se převrátil? Já na to a proto děti, dodržujte stanovenou rychlost. Udělej si fotečku krásně s tím mořem. Udělej si fotečku krásně s tím mořem. Fotku studio. Aha. Prostě tady týden je jedna a pak najednou týden 1724. Co? Tak proto asi. Proto asi těch 33 let. Já fotečku ani dělat nemusím, oni mi udělali klip. Asi to tak dlouho trvá, Luke, chce si tvoje to dávat. Alkan ještě není mrtvej. Alkan ještě není mrtvej. Ne, proč by měl být? Asi ne. Hraje Fortnite? Ne, neutáhne mi to komu. Takže to, tam to se nestalo, jo? To nikdo neviděl, to se nestalo. Proč ještě hraje to Fortnite? Hraje ještě někdo Fortnite? Nehraje. Hrajou. Tak kdo tady toho hovoru hraje Fortnite? Tady toho hovoru, nikdo. Já to mám stěhnuté, ale možná se obhájit. Ne, čekej, 2020 nebo 2019, vy tady v tom hovoru všichni hráli Fortnite. To není pravda. To není pravda. Já jsem nehrál Fortnite. Já taky ne. Hele, to, že je něco trend, neznamená, že to musí hrát všichni. A to, že něco přestane být trend, neznamená, že to přestanou hrát všichni. Bluke 2021. A co když jo? Hele, já mluvím z vlastní zkušenosti. Minecraft. Ale vem Among Us. Čekej, ne, vem Among Us. Among Us taky furt hrajou lidi. No ale jako u youtubeři přestali a teď je ta nová mapa, takže ale si youtubeři to jako ale furt to někdo hraje. Vem si třeba Minecraft. Minecraft byl populární, pak nebyl a pak zase teď zase je. A celou tu dobu jsem já ho hrál prostě. Ať byl populární nebo nebyl. Stejně tak tady Peťko. Viď Peťko. A co já? A kokonutku. Takže prostě trend neznamená, že to všichni lidi hnedka začnou hrát, ani že to všichni lidi přestanou hrát, jakmile to přestane být trend. Prostě jen... Jako, ale zase Alka už má jenom jako... O, jo, 200 000 diváků, ha? On tam měl před chvilkou
200, to ne. Protože začal. Aha. Já ho ani nefollowuju, takže tohle nevím. To si nevěděl, že to jsou nás? Já vlastně pravděpodobně počas já jsem furt neodpovedal tomu Sambimovi. Chlapci, oni ma chcú zachrániť, ale... Why? Prosím, proč jsi neodpovedal? Ani já jsem neodpovedal. Ještě nevím, proč jsem neodpovedal. Prosím, já jsem neodpovedal. Lebo ten sám bym je pekne veľký. On má dosť to vidieť. Aj keď si vo svojom module je vidieť a vysiel zo zbrane, je vidieť všetko. Morris, sám bym... A ja už to dielo vypnete. Strelí na... Čelko stream. Viete, čo to stane, keď vypnete dielo predtým, než vystreliť na sám bym? Stejne vystrelí. Nie. Jo. V tom najlepšom prípade, počkaj, v tom najlepšom prípade, čo oni to myslím updateli, jednoducho ti príde správa od Sunbeamu, že nemôžu pristáť, lebo majú dačo s prostým planetom, dačo silové pohľadeš tak. Nie. Nie. Áno, dajte to, ale... Je to už tak správne, ale proste povedia, že nemôžu pristáť, ale nie, že nemôžu pristáť. Ale proste nemôžu pristáť, out of nowhere. Pretože keby sa posnažili, tak pristám. Ty vieš, máš to veľké dielo, máš také maličké dielo, vieš, ktoré by iba tak ako poškodilo motory, tak by ho poletalo, vieš, ono to je. Poletalo? Poletám ti lehtánka. Tak co, vyštípám sa i po druhé? Samozrejme. Hej, a nie som tu, Maďar jeden. Ešte 175 ľudí v rade a potom okay. To som nehovoril ako Maďar tebe, vieš, ty si Čech, on je Maďar a ja som Maďar. Takže pojíme R6. Takže historie se opakuje, jedu stovkou a svaně si se vyštíp. Mám těch pod, že se vyštípal. Mám to tak pohromě, tak. KDO TO VYMYSLEL?! Luke, ušetri nám ušička. A nehuč! A to klip je skvělý, musím pochválit. Když jsme pri tých klipoch, tak se jdem vypadat.
Mám to. Mám Peťa. Vůbec. Jste tu. Haló. Searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds jumping and I hear my name. Grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home, Savannah, we'll never be alone, Savannah, the beauty of the world, Savannah, let's all take a walk, Savannah. We'll be right back.
Ten týpek urobil ešte lepší upravený trailer do Subnautiky, ako... To... Pošlom to do VIP text, okej? Okay? A prosím, pozrite si to, toto je... Strašná sročka. Čo robíš, Vukat? Ne. Why? Šnit. Co vy čuráci? Tak Bluge, ty to, tu to máš udelané. Co? Nejdu poslať linky. Ne. Kudrý jsem trála, jako, to je... Jak to to... Ale to je môj vyjadrník. Myslím, že túto zakázku taky přivezu pozdě.
Protože to ono na multiplayeru je nevýhoda to, že to počítá v reálném čase. Už bloky to, Blonzy ještě k tomu pozdraví cinema. Klasický. Byl tomu, že Yellowcat to je vlastně prerobení toho. Tak když jsme se na to koukali v Bluecastu. Ano, ale to nebylo cinematický, to byl klasický trailer. To je cinematický, čo jo, tam si těž pozdraví jako... Toto je psychopat. Strašný psychopat. No, já jsem tu. Děláš si ze mě... No proto. Ale ironie na tom je, já jsem posledně řekl, a proto děti nejezděte tak rychle. A co jsem udělal? Dělal jsem znova tak rychle. Jo, zbývá 6 hodin. To bych cítil. Tuhle zakázku a nevím to. První bod, na který jsem si normálně vyštípal, jsem se vyštípal. Tak se podívám. Tak, vyštípu se i po třetí? Toť otázka. Teďka udělám jednu úplnou pitomost. Ježiši, kde jsem to skončil? Co se stalo? Můžete mi to někdo klipnout? Proč mám 62 poškození? Já už asi vím, co se stalo. A proto, děti, neodbíhejte od volantů. Já jsem Pepek.
Ale DJ ma... Tak, už jsem se tak nevyšíbal, umě. Přes autopilot. Je, líp to pojmenovat nemohl. Díky, pak se na to podívám. Nemám odbíhat, prosím. A proto děti neodbíjete od volantu, když řídíte. Je to nebezpečné. Já jdu jen stovkou. To je pohoda. Můžeš, já ti pošlu jeden klip, jo? Jo, ukačka. Jdeme tu kosítá, čo? Nebo lépe řečeno pustím do... pošlu do klips. Tu jde jako klips. Mhm. A kde? Máš to tam. Než jsem se dobře nevidím. Klips. Kde to je klips? Já jsem ten klip ještě neviděl. Myslím, že... Klips? Mám ti tam pingnout. Měl tu jsem. Test autopilota. Já jsem vařil párky. A proto děti nevařte u řízení. Já si odběhnu, vypnout parky a vrátím se a tady auto nabouraný, 60% prostě, 66% poškození. Mě to snad úplně 69. Prostě ten klip, až to pomenoval, test autopilota. Ano,
Udělám z toho nějakou montáž, neboj. Ale těch ještě bude. Doufám, že jich bude dostatečně, aspoň na 8 minutové video, teda co? Já vlastně ještě nemám smížení, sáč. Víš, že k tomu povím? Podle mě bude dost jedna hodinové. Chceš vidět jako fakt speed, osprchovaně se? Tak sleduj ho. Fajn, za chvilku jsem tu. Motor selhal. Jedeme. Tohle mu klipněte. A jako se tam hodil 380. A jsem docela k tomu blízko. To je dost blízko. Na zboží jen 2%. Slepý nepouštět. Jsem tady zas. Zase se musím hodit tričko. Já pošlu další klip, to se stalo hnedka potom, co si odešel. Počkej, tam se hubilo sluchatka, musím se hodit tričko. Jen tady za parku. Odpojování. Uspokojivé. Všechno je možné. To co je za achievement, všechno je možné. Když si robíš párky a necháš si běžet hru. To bych jsem povedal, že je to náš achievement. Počkej. Kokonutko, viděl jsi ty dva klipy? Hej, páč se ti to na to napísaní, že je nemožné. Vidět, Polo, ale... přišel jsi zrovna na konec. Jo, Polo, to jsi zaslul. Ale Polo, neboj, už nespívám. Teda, když nevolám s tímto tu.
Axane, proč ten klip nefunguje? Je to nefunkční klip. Ty jsi ten klip smaz... Ty zmr... Ty jsi pepega, proč jsi to smazal? Měl to, že měl dobrý klip. Nezmazal? Tak kde je? On je fuč? Já tu mám zase 5 klipů. Místo 6. Já jsem vždycky robil bloky toho, co bylo, když jsem měl takto háro, jsou toho také větší a prostě to mám takto bylo, že no, no on tu ani není už. On zmizel. Je to v pokusu, tak Matuš, okamžitě se unmutni. No vidíš to. No a mi zrovna se právě teraz přišel, jak jsem byl na okamžitě se unmutni, že? Ne, já jsem to... Dobro, vůbec nebylo tak tlačil unmutni. Vůbec. Ještě, že já dělám záznamy. Že mám záznamy. Takže kde pak to bylo? Co jsi mi povedal? Mám kružidlo. Zabijem tě. Ne. Ej, a... Zaprvé mám kružidlo. Být umrtvený. Alebo tě ještě můžu teda samozřejmě ušítovat. Baba a tam hráš to svoje satisfakt. Tak si naser a baba bůj. Baba bůj. Že hráš satisfactory? Baba bůj. Takže ano. Hele, když už vám to dávám exkluzivně i na Discord, tak se můžete aspoň podívat. Haló. Haló. Jakož ten klip prostě zmizel. Z neznámýho důvodu. Jako už někdo někdy povedal, že baba bůj. Počkej, já se celou odmerám, fajn. Chcel jsem teda dlouhá péro. Já jdu se zatím postarat ty párky. Zase si já jsem nechal běžet auto, že? Otvor! Matuš, nechci jít zrát boží otvor. Já verím, že chceš tak puštit helího otvor. Hej, ohodnotím moje tričko. Podle toho, koho dáš hodnotění, podle toho usudím, či to musíš pustit, alebo nemusíš. Čekaj. Moje tričko. Však také tričko mám podobné já, to mám zaškol v prírode, nie? Jo, jsem tam bola já. Tak si chodil zaškol v prírode, to jsem... Jedenkrát jsem bol, nevím, že tady boli úplně to isté, ale nebyli jsme tam spolu. Lebo to by tam bola väčšia prdel. Nebyli jsme to isté, my jsme tam ani byli spolu. Ano, ale boli jsme to isté. Lebo to ničo, vieš, to máš také. Lebo keby sme tam to ničo boli my dvaja spolu. Prdel. Mohl by to větší prdel. Chcem tím povedať, že bychom tam o tým animátorkám rozkupávali dvere a učili na nich otvor. Že aký otvor. A my na nich ten boží. Ono iba čo? No prvnice, keď ti boh zatvorí dvere, otvorí ti otvor. To sme mali učiť u nás v škôlke, vieš. Oni nám vždycky hovorili, že keď Boh zatvorí dvere, otvorí ti okno. Tak my sme im hovorili toto. Ale mali sme sa prísť modliť aj iba. Dorime. Ameno, ameno. Latire, latire. Tak, a už pořád jste se nepřidali. Zabiju tě. Že by funkční klip? Počkej. Merám si uhol tvojho...
Ty myslím o... Počkat, já vám to pošlu do klipu, jo? Právě jsem zjistil, že tvojho je 70,8. Selhal. Jedeme. To je pěkný úhol pro tvoje p***. Matuš, co tak inva? Co tak inva? A ty jasně nechápu, že já to ještě nehrám. Co tak další? Podívejte se na ten klip. Sledu, nebudem zavolám to. O nie, čo to je za meno? Já znam. Já se bojím. Motor selhal, motor selhal. Vždy si toho za problém, ten takový už nie je dostupný. Kur. Hej, jestli ho pozrnul, jsem dal na chvilku defen. Aby jsem to lepší pošel. Ale mě chtěl to, že ale to pilo to bylo najlepší. Jo. Tak to ještě ani neviděl. Chlapci. Pomoc, chlapci! Pomoc! Tak ty jsi to ještě neviděl. Ale mám na ty chlapci! Tak je pár lidí tvoje kulačí. A ne okolo mě. Ježiši, a víte prečo? Povedali mi, že... Zdoríme. Ameno, ameno, latire, latire. Protože príde prosím skupinka Černoško a povede ti bambus. Oh ne. No ne, kde sa... Hej, chlapci. Hej, Petr, my to budeme na peči, takže oni nie sú černi. Kedne dne, to je pravidlo. Jaj. Jedna vec. Jedujem stovkou. Chcem vám povedať, že ten klip som doteraz nevidel, lebo ja vidím fajlom skupinku Žerošu Matúš. Práve som spomenul, ak sme mi vyhrali Lambertáku. Ja idu jen stovkou. Ktorý mi naháňali moje auto. Čo, na nich sa nezabúda. Na nich sa... Nakoniec mi keď zložilo, zahledol som ich vidielke. Ale prvýkrát, potom sa prišli v noci. Áno, potom prišli v noci. Ale vtedy už vyzerali ako Reaper Leviatani. A boli v moci nohy, že sa neviem predal, s nimi mám nož na mori. Jako s tými černoškami, nie zlý práve. Ja to mi hovoril verbo, že? Jo, ale vtedy som povedal, že to mám z Reaperu, teraz ti hovorím, že... Ja to nehovoril, blík! Ne, ty si mi hovoril, že to mám s černoškou. O nie! Hej, prosím. Prosím, kedy si pustíš, vieš čo, hovno? Keď niečo dostal asi. Čo hráš? Čo? Čo hráš za hru? Takú jednu, je trošku podobná ako Factorio, ale nie je to Factorio. Začína na so. Možno. Satisfactory. Končí na tvrdé I. Končí na meké I. Dori, ja neviem hovoriť po anglicky. Vlastne neviem hovoriť vôbec. Dobre, a teraz najdôležitejšia otázka. 289 510 hodín? Teraz najdôležitejšia otázka. Je tam 33 rokov čas. Ja dúfam, že som to tým nebyl a budu sa nás tešiť zase zítra. Snad už kolem 18. zde na Twitchi. To už končí stream. Adios. Počkejte, ešte chcem povedať rýchlo jednu vec na stream. Dorime. Bambusy. Olížeme. After stream. Teraz si nechme tam.